ี่เป็นที่มือเตยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมือกิโลได้ตั้งแต่เวลานี้ถึง31พฤษภาคมที่ปิดทุกสาขาที่ปิดโทร1153โอ้โหคิดล่ะได้มีช่องไว้ตรงนี้มันจะเปิดได้จ้ะบรรดาอนุชาตัวนี่คือกูก็Oh, you want to be in the video? You want to say hi? What? Hello. Hello. Tak, je lidi. Majám prší, ty vogo z modrýho bloj. To je komazec. Ty vogo, máme to hodin? 7 hodin? 8? Vstávačka 8. 8 hodin, ty vogo, vstávačka 7. Party se konala u nás, ty vogo, vedle na pokoji. Krásný, o půl druhý. Půl druhý bitka, ty vogo, z 8, ty vogo. Frajerama, celá jako zábava. Jo, tam nabíjaj nul. Pak mi holčina tam s náma řekla, že mám krásnej zadek, by the way. Říkám, OK. A jedeme směr, přátelé. Chiang Mai. Tak jsme na místě, lidi. A už sežene. Přestal nám chcát. Brutálný chcanec. Hleďte se. Sledujte. Huj. Haj. Huj. I remember that. Hleďte se na ně. Jak to krměj. Hezky. How many kilo? 100 or 50 kilo per day? 150 kilo. 150 kilo. 200. 250 kilo per day they eat. Yes. Wow. 250. One. Or for one elephant, 250 kilo of the food. Oh my goodness. So how much is it like monthly? Yeah. Monthly. How much the cost for the, you know, if you buy elephant? Oh. For the food. Oh. Well, 100 also baht. How much? 100. 100,000. 100,000 baht. Yeah. Okay. 100,000 thajských bátů, no. 1,52. 60,000. Baj vočko. Wow, masakr. Oh, the baby one, yeah. Okay. Yeah. Tak. Ukážu vám pokoj, ale teď se. Ty už čekaj. To bude dneska. Bude dneska pejsku v posteli, viď? A dívejte se, tady ten strašně jealous, tady ten strašně jealousy. Dívejte, budu hladit ho a teď dívejte, ty budu hladit tohohle. Jo, že ono takhle kouše. Při chvilku tady takhle kvíče, když jsem ho nehladil. No, pojď tak teď. No jo, no hladím tvýho kámoše, hele. No, hladím, no jo. A tak dobře, tak pohladím tě teda. Malí maželové, přišli mrzkali otázkama už kluci a holky, nebo co to je. Tak, hajďte se. Takhle to vypadá. Tak, tenhle ten bankaloveček, dvojčičku. Jednička, jednička. Nahoru se do dalších těch. Tak máme dvojčičku. A vevnitř. Tady mi škrábal ten hafan na to, tyho kuňuka, říkám, co je. Ale, tak přišel jsem. Tak k tomu zrcadlu, čuměl na sebe, asi tak minutu se kontroloval a pak mi jumpnul do toho podpeřinu a paráda. Takže takhle pokojík. Jak vidíte, tak nikde není žádná toaleta, ani sprška. Takže to máme to všechno separate. A to máme tady. Takže v noci až půjdu se 6krát na záchod, jako minule, tak budu muset sem. Ale tady máme toaletku, to je taky nějaká sprška vlastně a sprchy mají ještě tady zvlášť. Zde rozvaluješ ty, kvůli hrachu. Playful. Ok, tak jsme na místě a ok, bye bye, čau Bella. Tam necháme holku. A jak se tohle to otvírá, tyjo? Tohle? Takhle? Jo. Yes. Okay. Oh. You want to toilet for? Oh, no, we're fine. Okay. Oh, hang on. I don't need the water, actually. Just put the water back. Tak, přátelé, sledujte. Jdeme na ziplining. Adventure. Takže. No to zvědavý. A už to teda na Kostarice jsem si dával. Ten time je to snad tam, je snad, tyjo.
největší. Ty jo, tak jsme dostali, dostaneme šprcku na hlavu. So I need to leave my brand here then. Dostanu šprcku taky na hlavu. Tak, hoď mi teď tam klubku. Tak. Tak a teď jsem, teď můžu jít na sál. Necháme si vyoperovat cecky, ne? Rovnou tady, tajsku. Ale neboj se toho chlape, ty vole. Já jsem na tu hlavu půjme, tím se ještě tak vyjde z cukru, ty vole. Better for you to take the glasses off. Really? Yes. So you cannot see the dangers. Oh. Or it's really maybe. No, I don't think so. You can just keep it. I'm already scary. Really? How can I do? I give me the rock, please. This is the demonstration one. Not yet. Okay. Form a liner. And sorry, can I put your hair if you Oh dear, yes. to be yeah, that would be fun. That would be fun. She would look like boy afterward. Okay, try to make you ready for sit down, please. Just sit. The feet up. Put your feet, not the hands, feet, yeah. Okay, good. Right. Yeah. I get it forward. Go. And don't worry. Up. The up, feet up. Okay, that up. Yeah. Here we go. Finish. You want to go first? No. No? I need to know. Okay, I go first then. I need to know. Go! Woohoo! Oh, that's fun. Okay. Feet up. Pause. Okay. Don't worry. They catch you. Okay. The bike. Wow, cool. Really? Yeah. No way. Ah, let you slide with it. You can ride the bicycle on the cable. Oh, I see. Woo! This is so fun. Oh, dear. Wait, moment, please. Okay. You are so comfy now. Don't worry. Paddle. Don't worry. Be careful your ass. Of course I did. Why am I going always backwards? Crazy. Legs up! A teď si dáme skateboard, přátelé. Jo, tak to určitě. Bude pěkná maska. Ty vole. Wow. Don't worry. It should be longer. That'll be fun. Tak přátá, teď to bude prdel. Sledujte. A, to není jako že tamhle, ale to je uplá dolů. How about that? I would do it like this way. I think. Bye bye. Come on, one more. You should do it all the way. 1, 2, 3. Whoa! That was good. Yes. It should be higher. No point to be scared of the high.
I flying high, I flying down, touch the sky, I flying high. Tak, tak no. Teď si dáme delší kousek. Konečně. One, two, jump! Woo! Wahaha! Woo! Superman! Woo! I'm flying high! I'm flying high! I'm flying high! Oh. Oh. Swimming! Ugh. Superman! Yes. Jak jde po prdeli? Why do you go backwards? We don't want to see your ass. Hey. You should stop her in the middle, that'll be fun. Vypadá jak beruška, ty vůbec zadu. Why you didn't just lie? You should lie and be like Superman. That's good. It's fun. Okay. Let's go! Yepa! Vymeteme stromečky. Ty vole! Tak teď jsem se mám ještě aj uškrtil, ty vole. Wow, football, I can carry you. Thank you. Look at that. From here. Oh, I didn't want this one. Really? No, I don't. Come on, don't be pussy. You will. Come on, baby. You will do it. It's only one time in your life. They will do it slowly for you. Believe me, they will do it slowly for you. They don't do it slowly. They do. That was just fun. The lad, that was like 1 meter or 2 meters. They threw you down. That's really fun. It's fun. Ready now? Yep. One, three, two, one, go! Let's score! One more time! I want one more! It's so good! Kate, don't worry! Don't worry, yes! Don't worry! Don't hold it in front of you! Hold in front of you! Hold the cable in front of you! Put two hands! Yes! Come on! You are almost down. Don't hold it, otherwise you will scratch yourself. Kate! No, Kate, you will scratch yourself. Good. And fast! Woo! Perfect! She did it! You see? It's fun! That will be popular video on the YouTube. Big Russian girl with muscle get scared. So fun. Happy dog. You did success me. Hello, buddy. Hello, buddy. Jak se směje, mazel. To holčička nebo kluk? Klučík to je. Ty se takhle směješ, jo? Ty se takhle směješ na nás? Jo, do you want some food? Přátelé, tak takovýhle banána jste ještě neviděli. Větší banán, než jsem já. Sledujte, ty vole. To je banán, ty vole. Kurňa. To je banana. Banana. Budeme takový joke na začátek. Hejte se, hej, si tady dám nějakou dobrotu pěkně, máme po zážitku. Kejte se z toho všech věje teďko. Ale jak doráží, jak vidí to jídlo a doráží. So funny. Is it your dog or dog from here? Oh no, that's our dog. Oh, is it your dog? Okay. He's such a picky eater. I know he doesn't want a vegetable. You want a vegetable.
Exactly. Oh yeah. Are you eating it? Yes. Exactly. Vegetarian. Vegetarian. Tak, dojďte. Máme tady to mňamečku, máme z papajasáteček, tady dieta. A masičko kuřecí úplně krásně, jenom na vodičce udělaný, ale to není pro mě, protože mám moc tady. Mám svačinku v 5 hodin. Krása, ale sledujte. Come on, come here, buddy. Look, this is all for you. Look. No, it's my... Sit, sit, sit and smile. Happy dog. What is happy dog? Happy dog. Oh, good boy. All for you. Look, I just bought it all for you. Your friend is coming. Another one is coming. Good boy. Hot, no? I don't know. Yeah, warm. It's fine for the dog. Come on, buddy. Don't worry. Yes. It's slowly. Myslím, že to se dělá i s rukou málem. Slowly, gentle. Come on, buddy. Amino. Jo, jen se s tím nemaže. Sakra, chudělat, on je docela hubenej. Frajeři jak jdou. Frajeři jak jdou. Jak mají ty paceny roztáhnutý přes ta čučej. Na ty díry, ty jo. Ale jo, dej jim to. Ty, tady ten je trošičku jako moc na kraj. Tomu, kdyby to ujelo, ty jo, tak tam hodí takovou šipku dolů. Ty paceny. Opatrně. Našlapujou. A sloník. Sloníček. Nakrměj se hezky. Některý jsou hezky vypuštěný tamhle zrovna. Oni vypuštějí teda postupně. Až vám teda řeknu, protože, hlejte se. Tady mají zrovna taky jednoho. A mají to mimino zrovna, co budeme zítra koupat. Budeme zítra koupat. Oni mají takhle na těch, jo. Já jsem se jako na to ptal. Oni teda chovají, jak oni prostě udržují pořád jakoby wild. Takže když na nich lidi jezdějí, tak jezdějí jenom na krku. Yeah, they keep them holding on the cable like that because they fight for the food. Oh. Yeah, but they let them know. Every day you will see tomorrow. They let them, you know, like one or two. You know, two by two, they let them go inside the wild. They just open, they just go to the wild, or they feed themselves in the wild, and then they come back, yeah. Then they come back. Tady je, fight! Doggy fight. Jo, takže, já jsem se na to ptal schválně, proč mají ty řetězy, a to, že mi to přišlo ze začátku strašně takový jako... nebylo mi to moc příjemný, ale úplně v pohodě. Ale ty vole, tady jako bitka. Ale jsem zakousil do krku. Hej ten. Můj po těch pacenách tady. Hej ten. Who's angry? No. They're scared of the elephant. Yeah, they can see the other dog on the... Oh, big fight. No. Posera, jak se omluvá. Chceš hero? Hele, a to tě přeprala tě ženská, hele. Přeprala tě ženská. No? Ty jsi jak grznár, hele. Ty jsi jak grznár. Přeprala tě ženská jako videu. Baby, girl, you're so damn fine, though. Wanna know if I can hit it from behind, though. I'm sipping on you like some fine wine, though. When it's over, I press rewind, though. Talking bands, I got it. Benjamins in my pocket. Traded my truth for some robins, and he's playing Batman. Fatty's gonna rob him. Yeah.
I got the Glock in my rug. 17 shots, no 38. Yeah, I got the Glock in my rug.